po čtvrté se mezi sebou v základní části utkali týmy Vsetína a Sokolova. V sedmé minutě zaspala obrana domácích a před brankou se ocitl osamocený Filip Held. Ten doklepl puk do prázdné branky a poslal Sokolov do vedení. Vsetín udeřil až ve druhé části hry. Na útočnou modrou nahrál Vít Jonák Luboši Robovi, který se dostal do samostatného úniku a prostřelil Michajlova mezi nohy. Druhý gól dal Jonák, který střelou nad lapačku poslal domácí do vedení 2-1. Uběhly 3 minuty a bylo to 3-1. Do prázdné branky dorazil Berzinč. Baník snížil na 3-2 výborně umístěnou střelou Stanislava Vrhela. Chvíli na to ale dokázal vsetínský Pavel Klhůfek odpovědět a poslal domácí opět do dvoubrankového vedení. Hosté dokázali ještě jednou snížit. Vsetín ve své přesilové hře inkasoval kvůli chybné rozehrávce Vošvrdy, kterému smolně sjel puk z hokejky a ke kotouči se dostal napadající Štěpán Čamango. Vsetín porazil Sokolov 4-3.